Čau, já jsem Ondra a já tě vítám u dalšího videa a dneska tady máme opět, teda po delší době, hru Fortnite a na svém Instagramu jsem vám vložil otázku, jakou challenge bych si ve Fortniteu měl zahrát. Psali jste tam dost dobrých challengeí, dost bizárních challengeí a já jsem si vybral zrovna challenge beze zbraně, protože alespoň nebudu vám muset omlouvat nějakým způsobem moje skilly, takže jo, pouštím solíčka. A jdeme challenge bez zbraně. Nejradši prostě potřebujeme spadnout co nejdál od všech, protože potřebujeme přežít. Já bych to udělal tak, že půjdeme prostě jednoduše, půjdeme sezónou. Vzhledem k tomu, že se jako nemůžeme lootit, nebo jako můžeme se lootit, že jo, ale budeme to úplně k ničemu, tak bych to udělal tak, že půjdeme prostě sezónou a budeme prostě doufat, že se dostaneme jako co nejdál, jo. Nicméně budu strašně rád, pokud použijete ve hře můj support creator, teď vám to tam dole vyskočilo. Nezapomeňte hlavně, že tam musíte napsat všechno velkým. Budu strašně moc rád, mega moc mi pomůžete. OK, vypadá to, že sem padáme úplně sami. Proč padám do lokace, kde jsou looty, když stejně nemůžu mít zbraně? Protože doufám, že tam najdu nějaký granáty, alespoň. To je moje jediná záchrana. Proč lootím náboje vůbec? OK, zona nám vyšla úplně perfektně. No, takže mám dynamit. Mám launchpad, takže zatím jako v pohodě, jo. Zatím jako dynamit, OK, můžeme udělat paniku a utíct. Aha. Jo, shieldy, dobře, shieldy nám nikdo nezakázal, takže si dáme shieldy. Je mi jedno, že je to velký poťák, že teď najdeme malý, ale... Takže máme dynamit, máme launchpad, máme na půlku shieldy. Naše šance na přežití se čím dál víc zvětšou, abych řekl pravdu, to se mi líbí. OK, takže zatím jako ve svým podstatě nic moc, jo. Jako máme všechno, co můžeme mít víceméně, ale mohlo to být i lepší. Tak jo, teď nám nezbývá. Oh. Tak to jsem se nevšiml. Tak teď bych si vzal tu Broxnu, snipu, no, tak vezmeme tohle, no. No jo, no. Takový plejtvání automatem. Hele, mám pocit, že odsud budou chodit lidi, jo. Takže, my je budeme vyhlížet. Protože když je uvidíme dřív jak oni nás, tak je to přece dobrý, ne? Hele, už jako by za chvilku půjdou, jestli tam někdo byl. Jo. A už jsme v top 31, což je za mě super, jako. A už je tu zóna. Tak jo, musíme. Tak už pomalu jdem teda. No jako nic moc víceméně na to, jo. Mohli jsme mít mnohem lepší loot, neříkám. OK, kde je zóna? Tak jo, jedem do zóny prostě a uvidíme, jak to dopadne. Jsme v top 24, což asi není úplně špatný. Na to jakože 0 killů, top 24. Ten Fortnite jako být asi v top jako 25 se není vůbec těžký, i když ho neumíte, jo. Ono prostě stačí dobře spadnout a kempit, no. To mi připomíná, že vlastně vůbec neumím Fortnite. A že kdyby nějaká z vás hodných, nějaká z hodných duší, co sleduje tohle video, mě chtěla nebo byla ochutná trošku naučit ho hrát, tak si mě přidejte heso.cz, stejně jak je ten můj SAC kód prostě. A jo, pak mi prostě napište a nějak se dohodneme, budu rád. Dobře, teď jedu ze zóny, mě by se hodil jet úplně na druhou stranu, upřímně. Ale jo, to pojedu přímo k Loot Lakeu, to se mi hodí. To se mi hodí, takže se svezem, no prostě. Cápoš. Nice, tak to radši jdeme pryč, tady už mezi sebou fajtěj frajírci. S tím fakt nechci mít nic společného aktuálně. Protože tady prostě, jo, je tady 19 dalších hráčů se mnou. A já jsem taková ta koule, co prostě lítá v airtunnelu, jo. Prostě vidíte, jedu kolem hráče. Tady fajtěj prostě, abych si normálně asi joinul. Ale prostě ne. Já nemám zbraně. Jako mohl bych tam začít házet granáty a dynamit, ale ty vole. Teďka je pravděpodobnost, že by se mi něco povedlo. A pak co, když je zabiju? Stejně ten loot z nich nezískám, že jo? Ne, ne, ne. Prosím, já nechci jít do zóny. Ty vole, co budu dělat? Tohle je asi to nejchytřejší, co mě aktuálně prostě napadá. Jako ono těch cápočů tady už je mnohem, ale mnohem víc, jo? Takže... A už jsme v top 13. Jo, asi máme problém. Lehce. Už nás někdo chce oficiálně zabít, jo? To je to, čeho jsem se bál nejvíc. No, vole.
A co teď jako? Tak fajn. Jsme v top 10 a ještě jsme nedali ani kill. To je podle mě celkem úspěch, jo? Ani se na nás někdo naběhne, riftíme. Fajtěj tamhle přímo. A možná už to jede nade mnou i. Ne, to střílí ho tamtud. Tady to vypadá jako víc a méně čistě z téhle strany. Takže, jakoby... Bojím se. Nevím jako co čekat v tenhle moment, jo. On se může objevit prakticky kdekoliv, jo, teď ten cápek. Nice. Prostě půjdeme do zóny, no. A hold půjdeme způsobem tímhle. Jít jakkoliv jinak by pro nás mohlo být jako strašně upozorňující na nás. A jsme v top 4, jo. Jsme v top 4 a jako jedeme no gun challenge, jako bez zbraní challenge, takže já bych řekl, že zatím v pohodě. A je to jenom díky tomu, že kempíme prostě, no. Už žádný matro ani nemám, ty vole. Aspoň v top trojce, prosím. Já tu jsem teoreticky v pasti, jo. Tady jsem podle mě mega vidět, jo. Ale nevím, no. Se přesuneme za... tenhle ten stromek. Víme, že jeden cápek je tamhle nahoře a jeden bude někde tamhle. A jsme v top trojce! Nice. Sobě fajtěj, což je pro mě asi jediná uklidňující záležitost, jo. A tomu cápkovi prostě, co proti mě bude, dám easy win, kurva. Takže oni vlastně teď hrajou první místo. Ani si to neuvědomujou, blbci. Nice. OK, právě jsem já proti poslednímu cápečkovi. Okay. Moje baterka hlásí, že za chvilku bude stávkovat. Ale jo, umístili jsme se alespoň druhý, to se počítá, to je taky dobrý. OK, nicméně já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, nezapomeňte hodit like, já se s vámi pročekloučím, přeju vám krásný zbytek, ne, mějte se hezky a čau.